Přesně tak, já jdu domů. Ona to asi tuší. Kam jdeš? Já si musím jít udělat čajíček. Ty chceš jít ven? No tak jdeme ven, no. Ta první půlka věcí. 20-kilový krabice. Umírám. Absolutně. Nezvládám fyzicku. Tak dámy a pánové, konečně se vám ozývám. Jsem strašně zadechaný. Ne z toho, že bychom stěhovali, máme dostěhováno, ale zase jsem vyšel všechny schody, takže jsem prostě zadechaný. Byl jsem teďka v Kauflandu na nákupu. Pobral jsem tam pár mňaminek. S tím, že po tom stěhování jsem jaksi zapomněl zavřít dveře do bytu, takže jsem tady měl otevřeno třeba 3/4 hodiny, kdokoliv jsem mohl vejít, ale já mám úžasné sousedy, takže všechno OK. No, já si jdu rozdejchat, to je první věc. Druhá věc, jdu vybalovat. Tenhle ten vlog pravděpodobně bude trošku delší, protože je toho sakra hodně. Tak, první věc teda, máme nákup. Tady krabice, tady batoh. Tady druhý batoh, krabice. Tak, zároveň konečně po víc jak týdnu mám svoje disky, takže můžu jít sestříhat všechny LEGO videa, co mám předtočený. No nádhera, dámy a pánové. Tak, moje flešácká sklenička, to schytala po druhý v myčce, nevím jak se to děje, ale prostě se ničí. Mám hezký prostor na nos. Zároveň, tím, že už jsem konečně doma, tak si můžu dopřát kryt na mobil. Ten nevím, kam jsem dal, ale někde ho tady najdu. Myslím si, že tohle by mělo být on, jak můžete vidět. Sice už nemám spolupráci s Mobile Foxem, ale jsem mu nadále věrný. Bohužel si myslím, že jo, je to on dobrý, uf. Tohle z toho, dámy a pánové, bude můj novej kryt na další třeba 2 roky. Dal jsem si tam číslo 22 a stejný černý pozadí. Číslo 22 a číslo 22 z jednoho prostého hlediska, protože je to moje nejoblíbenější číslo. Není to z toho důvodu, že by byl rok 2022, to fakt ne. Každopádně jdu udělat jednu naprosto zásadní věc. A to sice Mobile Fox, mám tě rád, ale nechci se na tebe koukat takhle. Tak hned se na ten kryt kouká lépe. Tak, ukáž? Kryt úspěšně nasazen. Yes sir, je to tak. No, teď mě čeká tohle z toho. S tím, že už jsem rozbalil jednu krabici, kterou potřeboval táta odvíz domů, v tom byly všechny tyhle konzole, pak tady mám vysavač, o tom si pravděpodobně popovídáme zítra, tady mám handheldy, tady mám ovladače a Skylandry, je toho strašně moc. No a tady mám hry, komiksy, všechno možný, tady cosplay, do videí, může být sranda. Tady mám televizi, která přijde semka, což je úžasný. Zároveň budu muset vymyslet, kam pověsit tento nádherný kalendář, který jsem vám ukázal pár vlogů zpět. Zároveň tady mám krabice, ale to nejsou krabice, které jako bych stěhoval. To jsou krabice, kterými jsem přišel a čekám, až natočím unboxing. Tamhle dole mám Pokémony, to mě taky čeká. Ježišmarja, dámy a pánové, já mám tady tolik věcí. Čau kapitáne, jak se máš, vole, proč jsi zombie? Jako teďka v tenhle ten moment absolutně nemám ponětí, na co se mám vrhnout dřív. Zároveň tady další krabice, co přišly, to vyzvedla přítelkyně. No, já fakt nevím, co mám vzít, hej. Já absolutně nemám ponětí, dámy a pánové. Ježíš Maria, proč je toho tolik? Tady mám taky další vysázený handheldy, všechno možný. No nevím, já to asi udělám následovně. Já předtím, než začnu cokoliv vyndávat, tak tady základně uklidím. Utřu prach, protože nechci, aby se to tady rozvířilo a jak můžete vidět, jeho tady už trošku dost. Takže celý byt půjdu vytřít a přemýšlím, že ještě předtím si ale udělám nějaký jídlo, protože mně je zle. Jo, stěhovat, fakt jako tahal jsem většinou ty těžší krabice. To není jako, abych tady flexil, jo, že unesu hodně, to ne, spíš prostě táta jako záda a tyhle věci, víš co. Takže jsem tahal ty komiksy, no a klasicky, já jsem ten typ člověka, který radši stráví 3 minuty tím, že si navlíkne všechny tašky na jednu ruku a pak se s tím kymácí 5 minut,
než aby šel třikrát tam a zpátky. Takže samozřejmě jsem chtěl vzít všechno, pokud možno, co nejvíc věcí najednou. Takže jsem si nabral třeba fakt 40-50 kg věcí a malem jsem si zlomil záda. Všechny ty konzole, co jsem vám ukazoval, jsem taky nesl sám, to jsem nezvládl, to jsem na druhém patře umřel málem. No hrozný, dámy a pánové. Každopádně, co půjdu udělat vlastně? Pojďme se podívat, co jsem dneska pobral v Kauflandu. Chci zkusit, byli ve slevě a vypadají moc dobře. Tak, to bude moje první zkouška kauflandský pici. Doteďka jsem drtil San Fabio, ale tady Steinhofen je za podobnou cenu. Tak, vzal jsem kolonády, to je můj guilty pleasure po nocích. Tak, samozřejmě nesmí chybět nějaký ty korbáčiky. Naprosto miluju, takže jsem pobral třikrát. Zároveň trošku té zeleně. Tohle stojí máma doma a mě to chutná. I když to v podstatě nemá žádnou chuť, tak prostě je to hustý. Aha, tak já jsem debil. Já jsem si myslel, že... On to je špenát, dámy a pánové. Já jsem si myslel, že to je... Tyvo, já nevím, jak se to jmenuje. Končí to na ík. Řapík to není, šťovík to taky není. A ty držubu. Já mám strašnou tendenci jako říct, že to byla rukola, ale ne, není to rukola. Rukola ta byla vedle v tou kamflánu. Polníček. Jo, polníček, to je ono, to je to, co má mají. Tak já jsem si myslel, že to je ono, protože v Kauflandu idioti, oni nemají nic nadepsaný dobře. Tam prostě byla hlávka zelí a nad tím mají napsaný rajčata. A pod tím citrony. Nemají vůbec popsaný věci správně, ale mohl jsem se podívat ze spoda, no. Nevadí, ale špenát taky miluju, takže ten asi rovnou nechám venku, protože ho půjdu spapat, dámy a pánové, asi. A ještě jsem pobral krále sýrů. A cheddar. Cheddaru není nikdy dost. No a jako poslední věc jsem vzal tady paranicu. Koukám, že ona ještě jedna v lednici je, no tak nevadí. Co se dá dělat? No, já půjdu teďka vařit a pak se vrhnu na to rozbalování. Nebo takhle, teďka jdeme vařit. Víte vy co, já na to seru. Dnešní vlog si uděláme sakramensky dlouhej. Je mi jedno, jestli to budu stříhat 2 hodiny, ale dneska prostě je velký den, takže si dneska uděláme velký vlog. Máme tady jeden menší problém, já jsem si vás chtěl dát na tenhle ten stativ, ale nemůžu najít držák na mobil, takže budu muset použít tenhle malinký. Jako ne, že by byl nějak špatný, jo, to ne, ale... Že by byl jako nějak nejlepší, to taky zrovna říct nemůžu. Jdu se ještě podívat, jestli náhodou, to nemám tady, ten držák na mobil. Pokud ne, tak mám hod smůlu, mám smůlu. Budu ho muset najít někde. Ale teď se mi to fakt hledat nechce, protože dámy a pánové, my jdeme vařit. Zároveň doufám, že nespadne s tím stativem ten mobil. Nevypadá zrovna úplně bytelně, co si budem. No dámy a pánové, teď je otázka, co budu kuchtit. Asi ty vajíčka. S tím, že ale ještě si vás vezmu, jdeme udělat unboxa na pánev. Tu jsem vám ještě neukazoval vlastně, jakoby ukazoval, ale není jak do detailu. Takže, tady to máme, vyndáme ven hezky, a tak, krása nebeská, bum. Tady máme, je to nádherná Tesco na pánev. Vůbec nevím z jakého materiálu, frying pan, aha, děkuju. Tady můžeme maximálně vidět, jaký mají rozměry. Takže neřeknu vám, z jakého je materiálu. Je to 24 cm prezident, je vhodná pro kovové obracečky, má indukční dno a má unikátní zvrásněný povlak, 3D povrch. Absolutně vůbec nevím, co to znamená, ale nevadí. Zároveň další věc, která je právě na tom úžasná, je, že je naprosto vhodná do trouby, což se docela hodí, protože já to občas dám do té trouby. Občas to tam plesknu takzvaně. No, my si dneska budeme udělat vajíčka. Uděláme 2 a uděláme si to hezký, dámy a pánové, dneska. Vezmu cheddar, který mám ještě našlej. Tady anglická slanina. Tam myslím, že je taky našla. Nevím, jestli je našla, ale tohle je nechutný. Jakoby ne ta slanina, ale tady to nevím. Asi dobrý. Tenhle cheddar dám dovnitř. Tak, tady tohohle blázna si dneska dopřejeme. Pizzu dám do vražáku.
Taky si otevřeme hermelín. Jo, koukám, že jsem vzal Maxi. Tak já vás ještě jako narovnám trošku. Já vůbec nevím, jak mám mít ten mobil, abych byl vidět dobře. Já fakt vůbec nevím, dámy a pánové. Teoreticky můžu zkusit tohle. Testujeme. Tak doufíme, že to je v klidu. Zároveň tady uděláme trošku pořádek. Ještě vyndáme máslo, respektive ramu. Tak, a jdeme na to, dámy a pánové. Zároveň tím, jak vám tady víceméně ukazuju, jak si vařím třeba každý třetí vlog, tak strašně moc z vás, až jsem se reálně divil, strašně moc z vás se mě ptá, jestli... Oh, jeden baby. Strašně moc z vás se mě ptá, jestli bych náhodou třeba někdy jako nechtěl rozjet sérii o vaření, jo. Takzvaně po boku, když vaří babičky, zandat, když vaří vnuk, nebo prostě když vaří hendis. Já se tomu vůbec nebráním, ba naopak bylo by to hustý, protože já nemám žádnou vůli ani motivaci si dělat komplikovaný a dlouhý na přípravu jídla. Jo, já bych si je udělal, já to umím a baví mě to a prostě mě baví vařit, ale přijde mi to strašně kontraproduktivní, víš co? Protože když to tak blbě řeknu, tak jako mezi tím, co já si udělám tady obídek, tak mezi tím bych mohl mít hotový třeba 3 videa, víš co? Takže jsem zatím fakt jako limitovaný na absolutně primitivní a rychlý jídla, což je samozřejmě škoda. Kdybych se takhle nelimitoval, tak dělám takový pecky, to bych si tady vařil gulášek, segedín, fakt jako mňamozní záležitosti. Ale tím, jak prostě v mojí hlavě, já uvaření jediný, co teoreticky můžu dělat, je poslouchat písničky. A nebo koukat na videa. To je jediný, co u toho můžu dělat. Takže, kdybych to začal natáčet, měl bych z toho hnedka content, cítil bych se produktivní a udělal bych si nějaký pořádný jídlo. S tím, že zároveň jako výbavu na to mám, ať už kuchyňskou, tak natáčecí. Takže jediné, co by stačilo, je asi koupit takový ty lepíky, že bych tady dal lepíka na zeď, tady dal lepíka na zeď a tady bych měl jednu kameru, tady bych měl GoPro a prostě jelo by to jak má. To si myslím, že by bylo super. Jenže nejdřív musím sehnat ty lepíky. Jakmile budu mít lepíky? A teď mě došlo, že jsem si je zapomněl doma, nevadí. Jakmile budu mít lepíky, tak to půjde, dámy a páni. Tak to takzvaně půjde. Zapomněl jsem v Kauflandu koupit vajíčka. Mám z Penny a v Penny, já nevím proč, ale jsou hrozný, fakt jsou hrozný ty vajíčka. Zároveň na to, že vajíčka dělám pomalu každý den, tak pořád jsem nepřišel na to, jak rupnout vajíčko, aniž bych se od něj nezasral. Vždycky prostě trošku toho bílku mě kapne na prsty. Tohle je přesně to, proč mě to přijde na hovno to vaření. Protože já bych vám to teďka hrozně rád jako ukázal, jenže já chci, aby ta kamera byla i na mě, že jo? Já budu muset udělat tohle. Vajíčka už se dělají. Fakt potřebuju ten multi kamera setup tady. Tak, první záležitost, trošku osolíme, to samozřejmě musí být. Zapnu digestor, malinko opepříme, doufám, že ten digestor nebude moc řvát. Zároveň moje klasické koření, bazalka, ta tam nesmí chybět. Tak, hezky to pobazalkujeme. Tam přidáme trochu toho špenátu, bohužel s listovým špenátem jsem nikdy nedělal, takže nevím, jestli se musí taky nějak vysušit nebo ne, takže ho tam prostě lupnu a uvidíme, jestli bude dobrý nebo ne. Já samozřejmě doufám, že ano. Tak na ten cheddar možná kašlu a udělám to dneska asi takový celkem základní, dám tam prostě ajdam. Normálně suverénní ajdam. Zároveň ještě taková už moje osvědčená záležitost, trošičku curry. Já vím, že teďka si možná říkáte curry na vajíčka, cože? Ono to je fakt strašně dobrý. Super, teď mám žlutý prsty. Neptejte se mě na to, jak jsem na to přišel, že to je dobrý, prostě jednoho dne jsem si řekl, že tak a dneska budu experimentovat. A prostě jsem si na vajíčka lupnul curry a překvapivě to bylo strašně dobrý. Ještě jsem potom zkoušel s kořením na grill a ještě na kuře, to je taky super, ale curry mám osvědčený nejvíc. No ale bohužel vidím, že nemám šunku. To jsem nemohl najít v Kauflandu, to je tak obrovský obchod, že jsem prostě byl zmatený z toho. Nemám šunku,
Což je napad, protože na vrchní stranu si rád dávám šunku na úkor anglický, ale tak nevadí. Lupnem tam tu slaninku opětovně, strašně to bublá dneska. Teoreticky už bych možná mohl sdělat tu slaninu, když na to tak koukám. No já tady jsou ještě dva plátky nechám. A ticho. Tak, teď přišel čas na to, to otočit. A jedeme. Jedeme, dámy a pánové, jedeme. Už se nám to krásně dělá. A z téhle z té strany tam většinou lupnu nějaký random koření. Jo, třeba dneska to vidím na majoránku. Většinou dávám rozmarín, ale rozmarín si šetřím, jelikož ho není úplně na rozdávání. A jako poslední přísadu tam lupneme toto. A fakt jako jenom malinko. Reálně ani ne jednu hrstku. No vidíš, dokonce vracím. Fakt absolutně malinko týhle tý hovadiny. No, teď jsem udělal nepěkné zjištění, a to, že nemám rohlík. Takže budeme muset pracovat s toustovým chlebem. Což samozřejmě ničemu nevadí, tousták je výborný, ale rohlík bych k tomu dal radši. Tak a teď se dostáváme do finiše. Vypínáme vajíčka, necháme ještě chvilinku bublat a ukážu vám jeden ze svých tričků kuchařských. Vajíčka už nám krásně dobublávají, už budou hotová za chvilinku, takže už je můžeme pomalu, ale jistě lupnout na talíř. Tak, hezky je tam dáme. A teď využijeme zbytkového tepla, který na pánvi je, a malinko si opečeme ty toustáky. Ne nějak extrémně, fakt jako reálně, teď jsem dal malinký střih, ale už je otáčím, bohužel, to jsem teďka neudělal, sakra, já jsem nevylil zbytek toho vomastku, takže budu trošku nažloutlý od toho curry, ale to samozřejmě absolutně ničemu nevadí, nám jde jenom o to je trošičku ohřát. Kdybych nebyl línej, tak je dám do toustovače, ale využíváme prostě to, co dům dal takzvaně. Takže dva toustáky ohřátý. Dneska to vidím na velký apetit, takže dám ještě další dva. Zase multitaskinguju, mezi tím, co se ohřívají, tyhle uklízím. Tady to si dám do poledničky, kolonády uklidím. Tohle vyhodím, čipsíky uklidím a tohle si to dám do myčky, otočíme toustáky, tak krásně křupavý, lehoulince ale jsou, nalejeme si pití, prostě musíte pracovat za chodu, dámy a pánové. Nejlepší věc, multitasking, toustáky považuji za hotové, pánev dám do umyvadla, do řezu, sorry. Já mám vždycky strašnou tendenci tomu říkat umyvadlo, nevím proč. Zároveň, tím jak mám novou pánev, tak mám tendenci hnedka trošku umej, protože ta moje stará je docela zdemolovaná. Tak, teďka vezmeme příbor. Bum, bum. A jde se jíst. S tím, že ještě samozřejmě vezmeme nějakou vomáčku. A samozřejmě kečupem nikdy neuděláte nic špatného, to stejně tatarka, ale já doporučuji tady bylinkový dressing s jogurtem. Je absolutně delikátní, mňamózní a strašně krásně doplňuje chuť slaniny s vajíčkama. Vypneme digestor, zároveň přemýšlím nad tím, že bych koupil ledkový žárovky tadyhle. Pokud liže bych chtěl natáčet to vaření, tak aby to taky trošku vypadalo, co se týče osvětlení. Jo, žlutý světlo je sice krásný na oči, ale ne na video. No a v aktuální chvíli máme hotovo. No a teďka je čas chillu a pohody. Takže vybereme si konzoli, kterou nažhavím. A samozřejmě, dámy a pánové, už tam drtím tu PS5-ku. Tak a jdeme papat. Jinak nevím jak vy, ale mně přijde ta kvalita té kamery na té 13 Pro úplně šíleně dobrá. No vidíš, to je přesně to, proč jsem chtěl ten druhý držák, protože tenhle jsem to prostě neudrží, ten mobil. No tak prostě bude padat.
Úžasné, viď? Já nechci, aby padal ten mobil. Jano, zapojený HDMIčko. Tak a co je teda teďka v plánu? No, udělal jsem si obídek, zapnu si PSko, něco si u toho zahraju, možná se na něco podívám, nevím. Vajíčka úplně výborný. A jakmile dojím, půjdu hodit rychlou sprchu. A pak se nám zase ozvu, jelikož půjdu uklízet, tak možná až po uklidu se ozvu, jelikož půjdu vybalovat. Ale jo, ten špenát tam je cítit. To, co jsem mohl nechat víc osmahnout, nejsou zase tak moc křupavý, ale nevadí. Já teda teďka půjdu papat, podívat se na něco na trose a uvidím. Ještě si jdu pro kolu. Tak jo, já se vám hnedka ozvu. Tam jen palec, ukáž ho víc, pojď. Dobrý palec, vůbec není vidět, že to je palec. Musíš ho otočit, takže palec, jo, palec.